Tak. Dobrý den, dámy a pánové, vážený pane prezidente, vážený pane hejtmane. Je mi velkou ctí a velkým potěšením, že dnes mohu mezi námi přivítat návštěvu z nejvznácnějších a vítám tímto pana prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana. Dobrý den ještě jednou. Vítám také pana hejtmana Plzeňského kraje, pana Josefa Bernarda. Dobrý den. A jsem velmi rád, že je obvyklým zvykem pana prezidenta zařazovat do těchto návštěv setkání se zaměstnanci a nám bylo potěšením takové setkání zorganizovat, protože samozřejmě přímý styk zaměstnanců společnosti s vedoucími představiteli našeho státu je vždycky žádoucí. Takže to je ten důvod, proč jsme dnes tady. Já bych úvodem požádal několik slov pana hejtmana. Dobrý den, vážení přátelé, já jsem v takové zvláštní situaci s panem prezidentem. My dneska jsme ve fabrice, kde jsem byl vlastně ještě donedávna váš kolega, přímý i nepřímý, a zítra jedeme do města, které je mé rodné město, do Plané u Mariánských Lázní, tak jsem trošku v konfliktu zájmu. Nicméně jsem velice rád, že pan prezident přijal mé pozvání sem, on už byl ve dvou Škodovkách, byl v Dusanu a byl ve Škodě Transportation. Já jsem považoval za důležité, aby se podíval ještě do Škody jaderné strojírenství. My se mimořádně s panem prezidentem shodujeme v otázkách podpory národního průmyslu a podpory jaderného strojírenství jako takové v obecném slova smyslu. A já si myslím, že je to velmi potřeba, aby bylo víc takových politiků, kteří podporují náš národní průmysl. Já doufám, že se mezi ně řadím také, ostatně to má povinnost. Já jsem ve Škodovce, pane prezidente, vážení přátelé, začínal jako horizontka, skončil jsem tam jako generální ředitel a všechno, co jsem v životě dostal, všechno, co umím, tak mi dala Škodovka a jsem jí za to velice vděčný. Takže děkuju za pozvání. My děkujeme ještě jednou za možnost potkat se a nyní mi dovolte využít tohoto vzácného okamžiku a požádat o slovo našeho vzácného hosta, pana prezidenta České republiky. Vážený pane hejtmane, vážený pane generální řediteli, dámy a pánové, dozvěděl jsem se, že jsem první prezident, který k vám přijel. Pokud je to pravda, je to ostuda pro prezidenty. Ale každou ostudu je možné napravit. A tak jsem tady. Pan hejtman už řekl, že jsem člověk, který podporuje takzvaný energetický mix, což znamená dominantní roli jaderné energetiky a tím pádem i jaderného strojírenství. Ale když řeknete A, musíte také říct si B. Nesmíte říkat jenom, pro co jste. Musíte poctivě, i když je to nepopulární, říci, proti čemu jste. A já vám říkám, že jsem proti politice takzvané zelené energie a proti obnovitelným zdrojům. Nemám nic proti tomu, když si někdo dá solární panely na střechu svého domu. Ale abychom 15-násobně dotovali solární elektřinu, je podle mého názoru jednak vyhazování peněz a za druhé potlačování a dušení tradičního a úspěšného odvětví. A váš podnik, jak dobře víte, slaví právě teď 60 let své existence. Takže mohu vám slíbit, že budu bojovat proti zelenému šílenství,
A vždy úmyslně říkám zelenému šílenství, nikoli ekologickému šílenství, protože ekologové alespoň vědí, co je to biomasa. Zatímco jedna místopředsedkyně strany zelených to nevěděla. Věřím, že i v Evropě a v celém světě se opět prosadí návrat k jaderné energii. Říkal jsem panu generálnímu řediteli, že jsem byl na konferenci v Mnichově, kde známý expert Hans Blix říkal, co blázníte v Evropě? Fukushima nehavarovala kvůli zemětřesení. Na to jsou Japonci zvyklí. Fukushima havarovala kvůli tsunami, která tam nebyla 140 let. A vy ve střední Evropě nemáte ani zemětřesení, ani tsunami. Tak co pro Boha blázníte? No a doufejme, že toto šílenství skončí a já vám slibuji, že udělám všechno při domácích i zahraničních jednáních, aby se vašemu podniku dařilo a aby při všech projektech, které budou zahrnovat škodu jaderné strojírenství, byl tento podnik úspěšný. Ještě jednou rád poděkoval za možnost se potkat jak panu prezidentovi, tak panu hejtmanovi a samozřejmě vám všem. Já si myslím, že to byla velmi příjemná návštěva, velmi příjemné odpoledne. Nezbývá v tuto chvíli, než jej zakončit, ale vše dobré má i svůj konec. Já bych vás velmi rád požádal, protože, jak jsme zmínili, jste skutečně první prezident, který navštívil naši společnost, tak bych vás velmi rád požádal o podpis pamětního listu, protože pro naši společnost je to skutečně velká podsta a velká čest. Často podepisuji pamětní listy a z opatrnosti sobě vlastní vždy při těchto příležitostech říkám, tu tušku vám veřejně vracím. Děkujeme. Děkuji vám moc. My uložíme k tomu pamětnímu listu a protože je slušností každého hostitele připravit také nějaké překvapení a nějaký dárek, tak kolega, pan obchodní ředitel a člen představenstva Petr Luptáček přinesl dárek, který jsme pro vás připravili. Je to zmenšení nátlakové nádoby pro jadernou elektrárnu Temelín měřítku 1:48. Dostal velikou radost. Tady je napsáno Miloš Zeman zasloužil se o Temelín. A to je krásný dárek. Děkuji.